A si říkáte, proč na vás stojím? Proč koukáš z okna? Protože mám novou knížku. Dal jsem to i na Instagram, takže... Můj Instagram budete mít dole v popisku. A tady je ta knížka. Osudová knížka. Pardon, že je blbý, jakoby... jo, a budu mluvit divně, protože jsem nemocná. Jakože jsem nachlazená. A pořád chodím do školy. Takže, jdem na to. Takže, teď vám teda ukážu tu... jakoby tu knížku. A ukážu vám ji jakoby celou. Nevyplnila jsem si ji, protože si ji vyplním až za chvíli, až tohle video dotočím. Takže jdem na to. Já bych potřebovala asi stojenc. Nebo já si pustím telku radši, jo. Aby tady nebylo ticho, takže ji pustíme. Že je puštěná, není. Takže asi ne. A jak to pustíme? Že bych si tam šel, ale... Jo, aha. Takže... Já vám teda zapojím, ty vole. Tak jo, teď mi teda mamka pustila telku. Jo, umím jí pouštěla, ale ono to vypadá. Jdem na to. Pardon, že budu to dělat toho. Takže, takhle teda vypadá ta knížka. Pardon, já jsem... Denis ty o ty knížce říkal ve videu, takže já jsem se teda objednala na Albatrosu a je to strašně dobrá knížka, i když jsem do ní ještě nepsala. Dneska jsem si ji objednala. Spíš jakože jsem dá peníze a... Takže tak. Takže jdeme na to. Takže tady. Dennis TV uvádí Draft My Love, nakreslí si svůj život. Tady je jakoby, jenom to, co střelím, to asi nebude. Ale je tam takhle 2014. 6. února tady je jakoby on, ten paňáček, tenhle. Ten první je já, jakoby on, kamera. Tam je to napsaný i kamera, není moc vidět. Potom jeho kamarádi, nebo nevím, ale myslím, že jo. A tady je YouTube. Takže potom tady je jeho fotka. Akorát jsem myslela, že bude tvrdší obal, ale to mě nesklamalo. Takže tady ještě vidíte... Čekajte, to zaostřím. Já zaostřím se! Prostě je tam napsáno fragment. Fragment. Pardon. Dnes TV uvádí Draft My Love. Draft My Love hýbe světem YouTube. Všichni správní vlogeři od Zoli po Hogiho už popsali svůj život v obrázcích a bavili tím miliony fanoušků po celém světě. Oblíbený český youtuber Dennis TV nezůstává pozadu a návod na to, jak si vytvořit svůj vlastní Draft My Life. Přináší i tobě. Díky tyhle interaktivní knize se můžeš připojit k celosvětovému šílenství a nekreslit si svůj život. A protože minulost nezměníš a budoucnost tě teprve čeká. Čeká. Nechybí. Nechybí ti stránky, no, které ji můžeš vymalovat těmi nejzářivějšími barvami. Smajlík. Mimo skvělé zábavy, kterou si s Draft My Life zažiješ ty, Dennis prozradí i pár exkluzivních zajímavostí a detailů ze svého života,
které zatím nebyly publikovány. Já jsem vám to přečetla, kdybyste neměli tu knižku. Tady je zase fragment a tady je tohle. Nevím, jak se mu říká. A www.fragment.cz. Tak, jestli vyvádí, tak nejlepší. Takže takhle vypadá ta knížka. Tady teda je zase takhle. Dennis TV uvádí. Draft my life, nakreslí svůj život a vykřičí. Tady vidíte Bobču. Má svoje vajíčko, na něm leží. Nesto, babiko. Aby nebylo to moc dlouhý video, nebo to, aby se mi to za chvíli nestalo. Takže na první stránce je to takhle jakoby bílé. Si můžete něco nakreslit, protože já to asi nebudu natačet video, jak to dělám, ale budu si to dělat podle sebe. Dnes TV uvádí Rohman, a tady to vidíte normálně, to je i na tomhle začátku. Tady, ty. A tady to je normálně. Takže 6. února tady já, jakože on, kamera, tady je to napsaný, jak se to jmenuje, kamera je trošku, to taky ani nepřečtu, ale jakože je tam kamera, když to přiblížíte, ale prostě. Potom tady jsou jeho to, jakoby, kamarádi Denis Kubík, tady vidíte, to jsem neměla, ne, YouTube, fragment, tady, takhle to četl v tom videu. Věnováno všem, kteří mají chuť něco tvořit a jdou si za svými sny. Občas je totiž třeba ohlédnout se za tím, co jsme prožili, a často nás právě naše dosavadní úspěchy mohou motivovat k těm ještě větším, alespoň tak jsem to vždy bral já. No, ani tady nejsou očíslovány, takže to je to takový děk. O mě, takže tady je. Jmenuje se, ale chtěla bych se jmenovat výška, barva očí, barva vlasů, kanál na YouTube. Nech to být. Datum narození, škola, nejlepší kamarádka. Nejlepší kamarád. Já mám kamaráda i kamarádku. Nejlepší youtuberka, nejlepší akce v mém životě byla. Moje nejlepší video na YouTube. Tady ještě. Ale to už nebudu číst, to je moc dlouhý. A tady jsou takový jakoby úkoly. Úkoly. A kdybyste se ptali, co je tohle, já už jsem si to četla ve škole, a nic jsem si do toho nemalovala. To je jakoby, jaký je jeho jakoby nejoblíbenější video. Máš nějaké moje oblíbené video? Nakresli jsem jeho náhledový obrázek, stránku vyfoť a dej ji s hashtagem Denis na svůj Instagram. Aspoň ti můj like v průběhu čtení knížky připomene, že jsem ji taky celou prošel a strávil s ní spoustu času, jako ty. A já už jsem na Instagram dala hashtag mám ráda špagety s nutelou. Takže on říkal v tom tady na konci, že až si to přečtu jakoby, tak hashtag summer, tak to mám dát na Instagram. Takže já jsem si to už přečetla. Jdu to dělat tady. Někde to je tady, ale nebudu to celý číst vám. Takže to byla Denis TV knížka, já s vám mlčím a jdu to dělat. Až to budu mít jakoby hotový, tak vám to ukážu ve videu. Ahoj! Hashtag!
Hashtag čau.